Je-li předpovídána mlha, se raní námrazou dohromady. Nemusím se dvakrát přemlouvat, vstávat brzy ráno. Naopak, ani nemohu dospat. I tak tomu bylo dneska, kdy jsem se opět vydal fotit dartmoorského krasavce. Ono to tady je peklo fotit, když to neklouže. A dneska je to taková lehčí námraza, tak se tady hodně špatně pohybuje. Nicméně se mi podařilo ukotvit stativ. A co tady fotím? Fotím svoji oblíbenou kompozici, ale samozřejmě, jelikož je tady lehká námraza na těch kamenech a na tom mechu, tak to je zase trošku jiná fotka, než kterou jsem tady udělal nějaký 3 měsíce zpátky. Prostě ty zimní podmínky jsou znát. A jak už jsem se zmínil v jednom mým předešlém videu, je dobrý mít nějaký svůj projekt a fotit subjekt, nebo v mém případě strom v různým ročním období. A když je to hodně, hodně podobná fotka, tak prostě ta námraza v tomhle případě tam dělá svoje. Mě zase opět už zalezne někam sluníčko za mraky, tak já si chvilku počkám. A doufám, že se dočkám, protože v tu chvíli já budu fotit do protisluníčka. Tak uvidíme, jak to tady ještě dneska dopadne. Tak, teď se mi to tam klube, mám tam trošku vidět i to sluníčko, co jsem přesně chtěl, je to hodně teda kontrastový, já nevím, jestli tam něco, nebo jestli se mi tam podaří potom vytáhnout ty stíny tady v tom popředí, protože čas závěrky je hodně, hodně rychlej a já hlavně nechci přepálit tu oblohu. Tak, tam mám nádherný světlo, to opravdu skoro silueta jenom toho stromu. Tak já jdu na to. Je tam hodně negativního prostoru opět a wow. Snad poprvé, co jsem tady a nefouká vítr, tak jsem se rozhodl být trošku kreativní a využít toho světla, který je tam za tím stromem a fotit nějaký další čas závěrky a udělat takovou hodně, hodně monotónní až skoro černobílou fotku. Protože samozřejmě, když budu fotit na nějaký další čas, 30 vteřin až minutu, tak oni se ty mraky tam hejbou a ono to tam vytvoří takový bílej prostor za tím stromem a bude taková přírodní vynětace, protože všecko okolo bude tmavší,
protože samozřejmě to sluníčko je přímo za tím stromem, což je docela zajímavý. Takovýhle fotky dost podobný, nebo s podobným námětem, kdy tam má zajímavý pěkný světlo na tom subjektu fotí Tomáš Tiso, něco úplně neuvěřitelného, pokud jste jeho tvorbu nikdy neviděli, tak se na to určitě běžte podívat. On teda dělá jenom černobílé fotky, ale něco nádhera. Něco opravdu neuvěřitelného. Tak já tady teďko povídám a já to zmáčknu. Já jsem si tam přehodil manuální ostření. Ani jsem se teda nedíval na nějakou tabulku, ale tuším, že by to mohla být nějaká minutka. Tak to vyzkoušíme a uvidíme, co nám z toho vyleze. Domů. Já vždycky se snažím vám dát nějaký tip, i když o tom moc nemluvím, nebo něco, co byste si prostě mohli odníst z každé epizody. A já si myslím, že hlavně ta poslední fotka byla taková zase jiná, kterou jsem tady nefotil. A prostě já si hlavně myslím, že když není vítr, tak si vytáhněte filtry a fuďte nějaký delší časy závěry. Hlavně pokud tam máte nějaký zajímavý světlo a i mraky, které se vám hejbou, protože to vždycky vytvoří zajímavou fotku. Nic také. Jak říkám, já to tady zabalím a pojedu konečně domů. Tak doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Tak mi dejte do komentářů vědět, co si o té fotce nebo fotkách myslíte. Já vám opět poděkuji za sledování dnešní epizody a zase někdy ahoj! Thank you.